Představu o ideálním bydlení má každý asi jinou. Nicméně pro toho, kdo schání dostatečně prostorný dům s velkým pozemkem a případně i prostory k podnikání, má v nabídce zajímavý dům. Vítejte v Utušicích, pojďte se na dům podívat. K domu náleží velkorysý pozemek, prostorná stodola a garáž, kterou lze přestavět třeba na dílnu pro domácího kutila. Zahrada je dostatečně prostorná, jak pro vaše ratolesti, tak třeba i domácí mazlíčky. V centru Plzně jste zhruba za 10 minut. Tak si zavolejte o prohlídku, ráda vás tady provedu, těším se na vás.